Lokální patriotismus se v obyvatelích libereckého Ostašova snaží probudit zdejší spolek přátel. Jejich středobodem je už po několik let místní kostel, který díky němu pomalu získává nový kabát. Oprava věže svatého Vojtěcha se pomalu chýlí ke konci. Ve finále se do ní vrátí i původní hodinový stroj. Zbývá nám přikrýt vlastně prostor pod ciferníkama břidlicí, to znamená vrátit ho do původního vzhledu, tak jak ho vidíme venku na informační tabuli. A čekali jsme vlastně na tuhle tu břidlici, která je speciální, které jsou speciální malé šablony, aby to vypadalo, jako to bylo původní. Opravu věže vyvolal špatný stav hodinového stroje. Ten už je nyní zrepasovaný a díky tomu v blízkém okolí jediný, který je funkční, originální a mechanický. Stroj jsme nechtěli dávat do věže, která by se následně opravovala a mohl by se poškodit, takže jsme se rozhodli, že počkáme raději a opravíme oplechování věže. Tento hodinový stroj má ale ještě další specialitu, kterou byste široko daleko nenašli. Kostelík má souvislost se sedmiletou válkou, která je poměrně významné téma Liberecka. A v té době vlastně tady kostelík žádný nebyl a po ukončení sedmileté války dostali místní obyvatelé odškodnění, z kterého se rozhodli postavit dřevěnou kapli. Po 100 letech se přestavil ten kostelík do současné podoby, do zděné podoby. Na památku sedmileté války byly nad portálem venku zazděné dvě dělové koule. Když jsme začali opravovat ten hodinový stroj a sejmuli jsme ho nefunkční z věže, tak jsme zjistili, že jedno ze závaží je ve tvaru dělové koule a podrobným průzkumem jsme zjistili, že z nejvyšší pravděpodobností se jedná o dělovou kouli pocházející z rakouského děla. Kostel už se postupně opravuje zhruba 10 let a to díky Jaroslavu Svobodovi, který přebyl první prkno na tehdy rozbité okno. Od té doby spolek nechal opravit lustr, část vnitřních omítek a již zmíněný hodinový stroj. Postupně bychom chtěli získat prostředky na opravu celé střechy, která dostane původní břidlicový kabát, pravděpodobně z umělé břidlice, protože původní břidlice nejenže je hodně drahá, ale v našich povětrnostních podmínkách tady je i nevhodná. Oprava věže kostela by měla být dokončena na jaře. Teď jsou práce kvůli nevyhovujícímu počasí pozastaveny. Až bude hotovo, hodiny na věži budou nejenže opět fungovat, ale i odbíjet. Tereza Valchová, televize RTM.